Má tedy jen jedno dítě. Tohle dítě je jiný. Velmi mu na něm záleží. Je jeho slabost a my se ho musíme držet. Proč je to slabost? Něco se mu stane a Ramis přijde o rozum. Kdybychom ho zbavili rozumu, zbytek už bude hračka. Proč má takovou slabost? Ten muž by nikoho nemiloval. Myslíš, že to dítě miluje? Koukám, že ty ho znáš líp než já. Co myslíš? S kým měl toho prchanta? Proč cítíš k Ramisovi zášť? Co ti udělal? Nic. Nic. Ale chci dodržet staré zvyky. Moment. Telefon. Omluv mě. Kde jsi, chlape? Nech si ty řeči a poslouchej. Jsem teď s tou... Hande. Ta spisovatelka. No jo, pokračuj. Vy dva se k sobě dobře hodíte. Hnežvaň kraviny, jsem tu pracovně, ty jeden žárlivče. Ta holka něco má, něco před náma tají. Měl bys jí sledovat. Postav se do řady. Jaká řada? Někdo tu zná pravdu o Emerovi, právě teď je řada na ní. Dobře. Mám tu rodinnou záležitost, až to vyřeším, hned jsem u tebe. Na rámy zemysli. Neboj se. Ali. Ano? Dobře. Dobře. Co je z Hande? Nemůžu přijít. Pak ti zavolám. Pojedeš někam? Ne, mami, nepojedu. Pojedeš se zase pomstit? Pojedeš za tou ženskou? Ne, mami. Musíš zase něco dělat? Ne, ne. Musím zůstat tady u táty. Hlas se ti třese, někdo ti něco řekl. Ne, mami, nikdo mi nic neřekl. Emere, ty jsi moje milované dítě. Moje první dítě. Byl jsi mi vyslán znovu. Hrozně se bojím, že tě zase ztratím. Řekni mi. Tak řekni, co ti je? Pověz mi to. Chci dělat správnou věc, mami. Ale není to jako dřív. Když jsem byl s vámi, bylo jednoduché rozlišovat dobro od zla. Ale teď... Teď to nepoznám, mami. Všechno se tak zamotalo, že nevím, koho milovat, koho nenávidět. Komu důvěřovat, vůbec nevím. Chci udělat správnou věc, ale co je správně? Už to nepoznám, jak jsi mě to naučila. Nevidím to, mami. Tu máš, mami. Ovšem, že to víš. Ty jsi přece Emer. Co je? Musím něco zařídit. Promiňte, vaše karta je neplatná. Nevadí, zaplatím. Jak to, že je neplatná? Karta byla zabavena, můžete k pokladně, jestli chcete. Já to vezmu a je to vyřešeno. Jak může být zabavena, tak mi to ukažte. Jistě.
Kam jdeš ty? No, abys nešla sama. Zůstaň hezky sedět. Kde to je? Nahoře. Tudy? Ano. Tady není žádný pokoj. Na konci chodby, kancelář vedoucího. Promiňte, nevíte, kde je kancelář vedoucího? Dívej se na to sám, Serdar. Ztrácíme ho. Doneste 2 jednotky krve. Co je, Merte? Co se děje? Řekni mi pravdu. Nic se neděje. To je jiný pacient. Kamaráde, na něco se tě ptám. Co chcete? Kdo je tam? Hledám kancelář vedoucího. Prosím, tudy. Hele, co to děláš? A parťáku, ta holka to už zapalila, nechala mi akorát účet. Opravdu? No, prostě se vypařila. Kam šla? Dovnitř a nahoru, myslím. A vyřití, ať mě netahá za nos, musím mi zvednout Jana. Dveře jsou zamčené. Byly otevřené. Je tu jiný východ? Jo, v postranní ulici. Díky. Je tu někdo? Otevřete! To nic, uklidni se. Ty běž, utíkej, já tě najdu, běž. Thank you.
parťáku? Kde vězíš? Neutekl jsi snad s tou holkou? Doufám, že ne. Ani ne, taky mi zdrhla. Je záhadná jako kočka. A taky pěkná. Co říkáš? Je sladká, viď? Ano, je. Co ti řekla? Říkala něco o Ramizovi? No nic, něco tají. Ne, ani to ne. Ona prostě mlčí jako hrob. Jakoby se něčeho bála. Z čeho asi může mít strach? Kdo ví? Taky má asi nějakou noční můru. Musím končit. Není to dobrý. 3 kulky do hrudníku, 2 ho srazil k zemi, další to dokončil. Takže ví, co dělá. To není všechno. Ty 3 kulky. Nebyly první? Ne. Ani poslední. Je z těch chráněných Ezely. Takzvaní duchové. Tihle jsou utajeni. Viděl jsem jeho oči. Nevzdá se. Tihle se nevzdávají. Jeden odejde, veme to druhý a práci dokončí. Klid, Ramizi, uklidni se. Ona je moje poslední dítě, Ezely. Moje vlastní krev. Jak mám být klidný, jak? Ale oni spoléhají právě na tohle. Vědí, že když ti na někom záleží, už nebudeš ten silný Ramiz jako vždy. Ona je moje poslední dítě, Ezely. Nemůžu jí opustit. Pravda. Když jde o vlastní dítě, člověk nemůže zachovat chladnou hlavu. Neobětuju jim své dítě, Ezely. Nikdy to nedopustím, nenechám jí samotnou mezi vlky. Nenecháme. Co když přijde Džengis a pošle mě zpátky? Ať to klidně zkusí, nic nezmůže. Ti chlapi, ti co, to tady hlídají. Jestli tu hádku viděli, zavolají určitě policajty. Já něco vymyslím. Bahar? Pozorně mě poslouchej, jestli přijde policie, budeš opakovat po mně, dobře? Slyšela jsi to? Kéž bych to neslyšela. Co jste to za lidi vy dva? Nevidíte, v co se měníte, když jste spolu? To neříkej, Bahar. Už chápu, proč ti dává přednost. Mě klidně opustí, ale tebe ne. Protože jsi tátova dcera, jsi jako on, když je vedle tebe. Klidně začneš lhát, všechny chceš zničit. Proč to děláš? Přišla jsi o rozum? Co pak tohle jsi opravdu ty? Bahar, jak to s ním mluvíš? Co všechno, sestra, kury? Ty mlč, nic mi neříkej. Co to s ním provádíš? Jak s ním manipuluješ, že se okamžitě mění ve zlou čarodějnici? Co jste to vůbec za rodinu? Bahar. Nechci nic slyšet. Takovouhle rodinu já nechci. Takového tátu já nechci. Nechci být znovu opuštěná. Už tady nechci vidět zlo. A jde pryč hned teď, buď půjde on, nebo půjdu já.
ukázat. Pojďme k tátovi, zlato. A co udělá? Schová mě do skříně? Určitě zná nějaké bezpečné místo a já pojedu s tebou. Věř tátovi. Mami, probuď se. Kvůli němu ti chtějí zabít dceru. Teď na to opravdu není vhodná chvíle. Nemysli si, že víš všechno, Azad. Mýlíš se, to ty nic nevíš. Nezlobím se. Vím, že toho muže miluješ. Ale jeho špatné stránky nevidíš. To je fajn. Pro tebe je to dobře. Já špatné vlastnosti Ramize Karaeskyho znám moc dobře, Azad. Nepoučuj mě o věcech, kterým vůbec nerozumíš. No dobře, tak já už půjdu. Azad, počkej, ještě tu zůstaň. Ještě chvilku. Na co se díváš? Mami! Azad, prosím, poslouchej mě. Poslouchej. Azad. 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 Nech toho. Kvůli němu to nedělej. Nedělám to kvůli němu. Dělám to kvůli tobě. Neposlouchej ji, Ejšan. Je ještě dítě. Ona prostě žárlí na svou starší sestru. Musíš se rozhodnout, buď on nebo já. Počkej, Bahar, vyslechni mě. Já jsem přece váš otec. Co pak může otec dělat rozdíly mezi svými dětmi? Neopustil jsem tě. Obě vás mám rád. Pořád jsem se modlil, když jsi byla nemocná. Myslel jsem na tebe. Tak mi přece věř. Já už odcházím. Stůj! Nedělej to. Poslouchej. Zase budeme rodina. A všichni tři. Nemám pravdu, Ejšan. Podívej se přece na svýho tatínka. Nedělej to, Ejšan. Prosím, do A3 jedno auto. Vydrž. Ještě chvíli. Ještě chvíli. Kde to jsme? To je místo, o kterém nikdo jiný neví, kromě mě. Tady budeme čekat. Na co budeme čekat? Jak dlouho budeme čekat? Dokud nebude bezpečno. Už to tady začínám poznávat. Je to možné. Kdysi si to tady milovala. Jak ten čas rychle utekl. Podívej se, jak vyrostla. Rána se možná nedožijeme. Uvědomuješ si to? Dvě nejmilovanější osoby mám vedle sebe. Udělám si pěkně pohodlí. Tak ať si pro mě klidně přijdou. Já s tím problém nemám. Co ty, synku?
Jestli té holce nepomůžeš, zmrzneme tady. Pak by to byl trochu problém. To asi. Co mám dělat? Co mám říct? Podívej se, děvče, dřevo takhle nechytne, já tě to naučím. Jakmile ji jednou začneš učit, už se jí jen tak nezbavíš. S tím se musíš smířit. Ale synku... Mě ne, jí. Poslyš, dítě. Stromy jsou jako ty a já. Potřebují kyslík, nemám pravdu? Ne. Já už to mám, jasně. Jestli je dáš moc těsně k sobě, udusíš je, tak nemůžou dýchat. Ne? Ale když budou moc od sebe, potom zase zůstanou sami. A oheň odejde taky. Podívej, takhle. Kde to jsme? Tady. Jsme bydleli do té doby, než jsem šel sedět. Tamhle si spala. Měla si kocoura. Polikat chleba neumí, na myši je krátký, uličník je to malý, kocourek můj strakatý. Napsala si pro něj básničku, vzpomínáš? Asi si nevzpomínáš, protože tvým nejoblíbenějším místem byla tamhle stodola. Pořád si byla tam, ráda se tam schovávala. Tak si na mě volala, tátí. Přišel jsi? Jak bych nepřišel. Hned jsem šel hledat svou milovanou holčičku. Když ztratíš někoho z rodiny, časem zapomeneš na jeho obličej, ale jeho hlas s tebou zůstane. Zůstane na věky, stále na tebe mluví. Aran! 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 Sanitku! Sanitku! Aran! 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 Už jdu, tati. Už jdu. To bude dobrý, to bude dobrý. Vydrž, prosím tě, Erene, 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 Erene. Nevydrží to, musíme ručně. Nevzdávej to. Nevzdávej to. Když tě někdo z rodiny opustí, anebo když ty opustíš jeho, tak voláte stále jeden druhého ve tmě. Hmm.
vzpomínám. Už si vzpomínám, tati. Však uvidíš, Ezeli, uvidíš, já to vím. Ona si nakonec přece jen vzpomene. Tati! Co jsem říkal? Pryč! Neměl jsi mi Erena brát. Já jsem ti Erena nevzal. Všechno jsi to zaminil sám, kamaráde. Emera jsem taky nepodrazil já. Mlč. Emera si zradil úplně sám. Z vlastní vůle si ho zradil. Všechno to byl tvůj nápad. Ty jsi nás do toho dostal. To víš, že to byl můj nápad. Vždyť se na mě podívej. Jsem vyděrač, zloděj, šejdíř. Jsem prostě prolhaný podvodník. Ten nejlepší podvodník, ten nejlepší. Ale vrah teda nejsem. Nenutil jsem tě, aby se zmáčkl spoušť. To byl přece tvůj nápad. Aspoň teď si to přiznej. Emery je mrtvý. Ten hlídač je mrtvý. Eren je mrtvý. Kdo ví, kolik je ještě mrtvých? Protože ty jsi vrah. Ano. To jsem. Čemu je? Azad! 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 Dítě moje! Azad! Azad! Někdo z tvé rodiny dnes zemře. Není úniku. Zbývá jen jedna otázka. Kdo? Dosud jste to všechno řídili vy. U všech, který jsem zabil, jste měli prsty vy, ty a Džengis. Kromě jednoho člověka. Nevím, jak ostatní, ale to je ode mě. S tím já nic nemám. Nerozmyslíš si to ještě? Co? Řekni si o cokoliv. Řekni cokoliv. Jen si řekni. Cokoliv si řekneš, ti dám. Dneska. Vůbec nic. Dneska od tebe vůbec nic nechci. Nikdo mi tě nemůže vzít. Tati? Tati, tak pojď, odvezu tě domů.